Dámy a pánové, vítám vás u druhého dílu. A jsme tam, kde jsem skončil na minulé, protože tenhle díl natáčím hnedka potom prvním. Jo, a hned jsem chcípl. OK, good, super, můžu zdrhnout. Jo, tak ten nás malinko vyšupal, borec. OK. Marku, no? Stavit ten barát. Jo, já jako nemůžu, protože jsem malinko na výpravě. Executor! Execute! Ty máš exekutora no. Tam? No, to není já. Je tady exekutor a vlastně... Tady jsou raketáci! Tam jsou raketáci! Jo, tady je raketák! Tam jsou raketáci! Štěpáne, tam jsou... Team Rocket is the best! What will Litton do? Ember! Oh, shit! Pokračuje, to bylo lehce zábavné tě poslouchat. Já to. Za doktore, potřeba bych za vámi lečtot. Týho Charmandra, ještě nic neumí dát útoky, víš, já učím. A byli prostě blbě, já neukážu si to naučit. Díky, čus. Ne, ty byste ve kdy... Nemohla to razit. Ne, bys nemohl zbrhat. Chuligán. I chuligán. Hej, Jošiní, nechcete mi trochu pomoct? No. Ani ne. Proč? Cheat. A proč? Také těci jsou trochu silní. Malinko, no. Čím to je? Oh, mám level 12 a nevím, od jakého levelu se evolvuje. Kolikátku jsi vybral? On? 16, myslím. Já jsem blbej. No, já jsem myslel dragon něčeho. Jsem místo Embru jsem dal dragon nějaký věc. Já nemám jídlo. Dragon beer. Už je se vracen do vesničky, jo? Já se to jdu ve vesnici, kámo. Jsi to jdu tam? No, oh, vedle! Zabijem vedle, ho. GTAčku. Jo, level 12. Dropo. Oj, tady borec má nějaký questus. Questosteron, ne. Přijď spát. Pichni hned spát, kdo bude spát, dostane. Já mám pár Pokémonů, který bych se rozhodně chtěl chytit, takže to budu grindit. Marku, spí! Já nevím, kde mám postel. Počkej, jo, už vím, tady. Tady. Já tady jste odpalit. Ne, nevím, počkej, tady není. Tam jde, tam jde. Já ztratil post. Ježi, jsem ve vesnici, tak si to od nějakého bybratka, tady se zabij. Už máte tu někdo postel? A, ah, tady. Spíme! No, tak, sundáme tady toho kaskuna, water gunnem, level 11, to bude levelu, no to je levlíku. Tady hnedka za toho fajtím s vedlem. S housenkou tady fajtím. Tady šikanuju housenky, hmyz tady šikanuju, no.
Tady šikanou hmyz všeho druhu, ty jo. Charmander. Charmanderis, no, já mám Squirtlis. A já jsem si dal pryč Ender. Dal pryč Ender. Mám být znova, ale... Oží za mnou! A nebo ne? Já mám dalšího Pokémona, kterýho bych chtěl, takže já radši jdu na to sám, nebo mě to ještě vyžerete někdo. Mě to ještě vyžerete. Jestli ho sundám, tak mě to akorát vyžerete, takže já si ho chci radši sám sundat. Mhm, chlebíčka to rovnou kiklo. Dobře, já ti chápu, kamaráde Minecraftský, já asi je můžu dát teda večkár pás, nebo já nevím, já chci. Kamo, ono tě to nenávidí. Já se mu musím přibývat do Charmander. Já mám Poison. Chci se mě počítat. Chci mě jenom chytat, co mám. Co? Jo, chytat teda Magikarp. OK, guys. Pojď. Jsem ho jenom zabil. No, tak co? Jak to bude? Bude fajtit nebo... stát a čumět? 65. Hezky Poison. Poison zabírá. Já nemám žádný Pokémon. Sople, dělej už. Tady fajtím se soplem. Jo. Ty jsi někoho chytl? Koho jsi chytl? 17. level, kam? Magikarp 17. Koho jsi chytl? Magikarpa. Magikarpa? OK, takže fajn, Magikarp už je pro nás tabu. Okay. Já ho jenom zabijím, protože se chci vylevlit. Já tady zabijím sopla, protože bych chtěl sopla. No sopla, já mu říkám sopel, ale jmenuje sobl, něco takovýho. Ale já mu říkám sopel. Tak, jedět. Takže, Oši chytám. Pojď, musím vás pít. Oši, odteď už ho nesmíte chytat. Jo, aha, tak... poslední. Tak můžete, yes, tak, může, ale... tak možná můžete, no. On se nechytl, on utekl. On se úplně nevyskytuje, víš, ve volné přírodě a ty ho můžeš v podstatě chytat jenom jedným způsobem a na to je strašně malá šance. No, jako, ne úplně moc malá, ale je na to malá šance. Takže, guys, nechytl jsem. Cože? Jsem tě absolutně nerozuměl, řekni to víc nahlas. Říkám, že mi to líto, ale že to pravdě. Aha. Tak neumíš. Hele, Ultra Ball, co jsem našel? Power Herb, nevím, co je Power Herb. Zkusím to dát Skvrtlkovi. Jdeme to Skvrtloušovi, Teploušovi. A někdo nějakýho ledovýho Pokémona, nebo skvělýho Pokémona? Jo, já mám, ale... Tak kde jsem? Nevím, na co to chceš, jo? Já bych ti dal takový Unkemy, Hydgen a Sneaker. Počkej, víš co, počkej, já si to musím dát víc nahlas, tě neslyším, bro. Tady
nemáš nějak moc daleko mikrofon. Jo, mám. Protože jsem tě teďka třeba vůbec neslyšel. Tam jo, mám. Tam jo, já jsem blbý, já naučím, že jsem mikrofon naslýchat nahoře, že jo. A jo, jsi zněl kam jak v mikrovlnce. A co víš, třeba mám hlavu v mikrovlnce, naše jsem mě v postel. To je moja... To je asi ta tvoje, Marku. Ty máš docela dost dobře postavenou teda, ne? Je jeden ten strom, z kterého si můžeš dělat pokémbaly, jak to má ty listy. Jo, já vím, no. Verunika. Mám, tak tohle se zrovna pokémbaly neuděláš. Tohle se pokémbaly neuděláš, to je tak hrádu. No já už si můžu udělat jakoby jeden pokémbal ještě, ale to by to věcí. Hej, má někdo Teddy Ursa? Nemám Teddy Ursu. Tak toho si chytnu. Lol, já jsem dostal zlato od cápka. Hej, cápi mě nad sebou otazník, jsem na něj klikl a jsem od něho dostal zlato. Prosím. Ježiš. Sorry. Baba bytko. Možná vám ohluchli. Ano. More, speedo, good. Pozdň já. Kámo, to je strašně jednoduchý ti Pokémoni na jednu, jak máš ten vyšší level. Tak ho nemám. Teddy Ursa. Já zatím mám jenom toho mýho Squirtla, hele. We made it. Já tady bojuji s Magikarpem, on je docela dost OP a on má damage docela. Magikarp? A tak Magikarp je docela dobrý, kámo, protože ty si ho vylevíš, tak s toho máš přijá radosa. Jo, to jo, ale jako samotný Magikarp je docela trash. Máš větší level, tak je dobrý. Jež mám level 14, třeba jakoby. Jo, tak já to ranuju, můžu. Prosím, prosím, pusť mě. Jo, kdo bojuje si s Perovem? Já. Já jsem zrovna si s Perovem chtěl bojovat. A dost, kamu, kdo mě porbarduje? Nik. No, takže. Já si vyhýluju Pokémon. No, spíš Pokémon. Ale Enderperly. No, Tomáš mě bombarduje. Ne, nepůjdeš taky, kámo, že nepůjde Tomáš s náma. Teďka si už ne, no. To bylo aspoň ne teď už. Už je pozdě. Napište třeba někdo. Aby to nebudu psát, aby mě byl hnusný, nebo mě urazil, aby byl mě naštvaný. To je jedno, teďka neřeš. Teďka vůbec řeš, vůbec neřeš. Sama. Jako tak mě jsem na rozmýšlení už dlouho, že jo? No však jo, hele, Pachirisu, já jsem malém řekl, no. Já jsem řekl na něco nadzatěňající písmeno. No je tam Pčko, akorát to pokračuje na Ičko. A... Prostě jsem chtěl říct Pachirisu. Ičko. Pečíča. No, seš totální píča. To je číča. Ne, číča. Já jsem toho omylem řekl. A vy vás poslyšel. Pitit, docela dostal. Malinko omylem. Je to s něco nafajčíš. Nepoj, to než to slyšet přeze mě, jak jsem řekl to číča. Snad, a to je jedno. A teď ten ban. A to je jedno, když jsem to občas toho, tak to je.
Maximálně 14. Vypípeš. Já tady tohleto moc střílat úplně nebudu, já úplně neumím střílat tady tyhle ty videa, tady ty moc. Já to třeba stříhače. No, já by, ale normálně bych se navrhl já, jo, ale já se třeba neumím. Já jako umím, ale já mám trošku jiný styl. Já, ne, já prostě, já umím stříhat majonec, ale trošku jinak. Já prostě nejsem zvyklý na tohleto, takže tady hodím intro a prostě jedu. Hudbu a je všichni hned teď do postele. Dobře, já zase někomu jdu do postele. Hej, hej bro, hej jo. A jiný postel. Yeah. Modern, ale ta fetis. Štěpáne, dolehlu, jak se vám spalo. Pro. Nejste malý do polámaní. Měl jsem noční kůry. Ale proč? Jsi si jistý, Štěpáne? Měl jsem noční můry, proto se mi spalo. Co se děje, nebo co se stalo? A možná radši nic. Měl jsem noční můry. Někdo nebo něco po tobě skákalo, Štěpáne, večer, když jsi spal. Já si srandu, Marku. A moje jsi se díval na svoje DNA sliz. Co? What the fuck? What's wrong with you? Víš, jak jsem byl na tom výletu? No. Čtvrtek, včera. Tak tam jsme si dělali DNA. Tvoje, vlastně, a mali jsme si ho dovezl, tak jsem si ho dovezl. Co je špatně s tebou? Čak to můžu dát policajtům a spojit, teda co? Ej, jo, what the fuck, co? Aby to po mně nechtěli, ne? No, ale s tohle plánu něco udělat, ale nebudu říkat co, protože je to napadá. Ne, dělám si prdel, Marko. Ne, prdel, my jsme si dělali nějakou prostě den a mě to líbí. Je to vypadá jak... A právě se můžu naklonovat, víš? Naklonovat. Štěpán, něco mě říká, že moc sleduješ seriály a filmy. Ale on takhle řekl sám? A on tak stokedemaru nebojuju. Kdybych mě pokémpal, jo, chytám. Ale on nám to ale fakt řekl sám, že normálně, kdyby jsme ještě měli další chemické pomůcky, že si můžeme naklonovat. What the fuck, co? Jo, to sám nám řekl, Pikachu, kámo. Já jsem zrovna na to chtěl říct, ty jsi mi to navyžral. Ne, hajdu, já ho zabiju aspoň. Ne, já se chci aspoň chytit. Ne! Tak čekej, já odejdu. Dobrý, chyťte si ho, kdo chce. Kamo to je chci? No, ale tak do lelů. Marek si to řekl první. Ach jo. Lelu, Marek si to řekl první. On už si ho chytl, to je šmejt. Dneska to vyžral, ach jo, dolelu. Tak Mark, ty jsi to řekla první, Marku. No šaký, ale. Ach jo, dolelu, jsi to hned vyžral. Vadí, no. Že jíš potkáš. Marku, chceš dát ten ice gem? Já teďka, že ho nemůžu chytat kvůli němu. Marku, kde seš? Sem, pojď sem, obrať se, zastav. Já mohu... Ale Marku, já ti ho dám úplně za free. Co? Čím nemůžeš, to... kam, to se nedá. Ty musíš vůbec za něco vytradit. Počkej, jak... Tradám ho. Jak? To Pikachu, a musíš za něco vytradit. Musíš. Tak já, když musíš. Tak ho... Tak jestli to, tak já když tak chytnu nějakého skvoveta nebo něco, dám mu ho. Já si. Tak jsem to dělal s Tomášem, když po mně chtěl nějakého Pokémona, já jsem chytil nějakou úplnou šitku. Nebo když jsem chtěl po něm já Pokémona, ne? Když jsem mu opučoval a já jsem chytil nějakou šitku a kalmuju. Já jsem nevšiml to, že to třeba jeden první lazu.
Cože? Já jako bude dlouhá cesta do vesničky. Tak nebude. A tak má zaplý opéčko, víš? A tak pojď sem, to zkusíme. OK. Kde jste zališení pokémbalí? Já jsem to našel. To je nějaký pokémbal, není. Lol. Nejde to. Tak počkej chvíli, já jsem chytl jednoho Pokémona se, ale to... Pikachu, kdo chce Pikachua? Co? No nechci, co díš, mám u mě Pikachu. Kde seš? Kamo, Rare Pidgeot. Rare Pidgeot. Pos. Kamo, jo, tu au. Pikachu. A. To má 19. Au. Kamo, je tady i Rare Pidgeot. Je tak Pikachu a může mít všichni. A jo, asi ty už máš dole. A tak on si ho může dát do kompu, že jo? Jak se původně řeklo. Nebo můžeme mít jako to úplně všichni Pikachu. A to by bylo zase nebyl fair, že jo? Když půjdeš proti sobě Fajob a budete mít Raichu, nebo všichni třeba mít Raichu, tak to není fair zase. Raichu je stejný a tak, že jo? Jenom jako jenom Pikachu. Ne, prostě bohužel Marek už nemůže asi chytat, no ani já, protože ty už zchytil. Ale? Já to mám do kompu, to dám do kompu. Ale ty škoda, že Marek to řekl dřív než ty, no nevadí, jo. Mně se evoluje Pokémon? A jo, mně se evoluje Pokémon. Hoši, mně se evoluje Mon. OK, tak jo, takže... Hoši, tím bych ale rád zakončil asi tuhle epizodu, takže děkuji, že jste koukali. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a čus.